Lukáši, blahopřeji k prvnímu domácímu vítězství, kterému si přispěl 2 body a hlavně výborným prvním golem. Vraťme se do té situace, ty jsi se tam najednou zjevil mezi 2 beky, boom a gol. Jak to všechno se sebělo? No, Písec mi to nahrál jakoby na červenou a já jsem jel do třetiny, najednou beci se rozestoupili, tak jsem to zkusil projet a pak jsem čekal, co udělá Áda a on se mi hnul na jednu stranu, tak jsem šel na druhou a dal jsem gol. Nebyl jsi překvapen, jak se vlastně beci rozestoupili, že tam byla, když to přeženu úplně dálnice, že jsi vlastně mohl jít přímo do brány? No tak byl jsem překvapený, ale musel jsem jít dál, že jo, nemohl jsem zůstat stát a zůstat překvapený, takže jako byl to šok trochu. Ty jsi se v sestavě objevil vlastně v lajně místo Tomáše Marcinka s Lukášem Radilem a Rado Tiborem. Vypadalo to, jako kdybyste spolu už hráli 10 let. Ta souhra opravdu nevázla, usmíváš se, takže to bylo určitě super. Jo, to bylo to super. Já si myslím, že jsme si vyhověli a že jsme tam měli dobrý kombinace. Dneska nám tam něco napadalo, takže to bylo super. Akorát teda nevím, jestli jsme spolu hráli 10 let. No. 4 góly a všechny 4 z přesilovek. Zeptám se na 2 věci, jestli jste je trénovali nějak intenzivně před dnešním zápasem a vůbec jak se to seběhlo, že vám přesilovky v tomhle zápase takhle šly? No, intenzivně jsme netrénovali, trénujeme pořád stejně, takže asi se to seplo a najednou nám tam napadaly góly, takže když to takhle půjde dál, tak budeme jen rádi, ale musíme taky přidávat góly v 5-5. No. V kabině bylo vidět před zápasem nebo třeba i v pondělí, jak se strašně těšíte na domácí zápas, že ty 2 zápasy venku, už abyste hráli v ČES Areně, přišlo skoro 8000 diváků, předpokládám, že i po téhle stránce jste si zápasy Slaví pořádně užili. Jo, tak my jsme byli spokojení, protože atmosféra byla fantastická, lidi fandili, takže těšili jsme se na to a je dobře, že jsme ten zápas zvládli už jen kvůli 3 bodům a kvůli divákům. Po 3 kolech výborných 6 bodů, nálada v kabině předpokládám výborná. No, tak teď zatím po tom zápase byla výborná, takže uvidíme ještě zítra ráno, ale není důvod být nějaký nešťastný, takže já si myslím, že zatím dobrý. No. S úsměvem můžeme jít do východočeského derby, to už v pátek uvidí zimní stadion v Hradci Králové. Ty znáš třeba derby horácké mezi Třebíčí a Jihlavou a teďka tě čeká východočeské, jak se na ně těšíš? Tak těším se, bude to zase něco novýho, ale já si myslím, že to bude v uvozovkách zápas jako každý jiný, takže prostě hraje se o 3 body a začíná se od 0-0, takže já si myslím, že budeme chtít dát asi o gol víc než soupeř a odvést ty 3 body sem domů.